How's it going? Vítám vás u třetí epizody Kamilových zápisků z Nového Zélandu. Dnes se pojedeme podívat k St. Arnaud, do národního parku Nelson Lakes. Auto zaparkujeme u jezera Rotoiti a půjdeme na vrchol Parachute Rocks. Cesta je poměrně jasná. Jdeme prostě nahoru a až tam vylezeme, tak půjdeme zase dolů stejnou cestou. Hned při příjezdu k jezeru se trochu najíme, ať máme energii na náročný výšlap. Přece nás čeká převýšení něco okolo 1000 metrů. O naše jídlo se dělíme s místníma kačenama. Jedna z nich je nějak jinak oblečena. Eva říkala, že si asi zkouší šaty na ples. To je nějaká vyexpená kachna, vole. Jo, co to je? Našla nějaký golden suit. Nechala. Taky macek, vole. Ti to zhodil. Tak ne. Ale dobré video. A to na to, že aspoň směrem na ten Ta svině. To nevypadá dobře. To bude mít akční záběr. No. Jste připraveni zdolat tento brutální river. Tady brodíme Borlasse Stream, který pramení někde na vrcholu Parachute Rocks. Jsem šel nejextrémnější cestou, že? Víš, jak pro video. Budeme jak Japonci, takže. Tak co, jak se ti to líbí? Nádhera. Super. Jsme pořád v lese, ještě jsme nepřekonali hranici lesa. Jsme asi 950 metrů nad mořem. Já už nemůžu dýchat. Richardovi už jsem dával umělé dýchání. Už od parkoviště vlastně. Z tenisu. Vidíš, teď si měl víc zapisník, ale 240. Tak mám 60, že? To taky půjde zpomalit. Doufám, že to použiješ do deníku. Samozřejmě. Stoupání lesem se zdá být nekonečné. První výhledy se nabízí až ve výšce okolo 1400 metrů nad mořem. Výhled je to ale perfektní. Zastavujeme se na delší dobu a pořizujeme spousty fotek. Jezero Rotoiti máme jako na dlani. Já chválím počasí, protože dnešní předpověď nebyla úplně ideální, ale zatím je to tedy paráda. Tam jsme byli dole, tam máme auto. Mám ho otevřít kačem? Tak to, Kamile, pořád je to počasí parádní. Tam jsem se nedíval, no. Selfiečko si můžeme dát, no, tady s tímhle. Aha, vidíš to, tak pojď. Zdejší lesy jsou především bukové, zastoupeny všemi 5 novozélandskými druhy. Z původního ptactva při troše štěstí můžete narazit na lesní papoušky káka, které jsme při tomhle treku nepotkali, ale narazili jsme na ně později s Evou při jiném treku v létě. Dále se zde běžně vyskytují tui, bellbird, tomit, robin a i nejmenší pták Nového Zélandu rifleman, kterého jsme s Evou viděli na Rotorburn tracku. Great Spotted Kiwi zde byl znovu vysazen a údajně se mu daří celkem dobře. Žádného jsme samozřejmě nepotkali, ale potkat kiwi ve dne, to chce asi hodně štěstí. Kiwi jsme s Evou také viděli, ale jiný druh a na severním ostrově. S tím počasím jsem to zakřikl. Než jsme došli na vrchol, tak se nám pěkně zatáhlo.
Na vrcholu se moc nezdržujeme, je tu velmi větrno a poměrně zima. Takže uděláme nějaké video a jdeme dolů. Takže jsme na vrcholu Parachute Rocks. A je tady s náma dokonce i Richard. Konečně. Nyní si povíme něco o historii v oblasti Nelson Lakes. Maoři zde moc nesídlili, ale procházeli tímto regionem po tazích mezi Nelsonem, Marlborough, Canterbury a West Coast, když hledali Pounamu, neboli Greenstone, což je nefritový minerál. Jezera Maorům poskytovaly dostatek káj, čili jídla, jako úhoře, mušle a vodní ptáky. První Evropan, který navštívil tuto oblast, byl John Cotterell. V roce 1842 s maorským průvodcem prošel více než 300 km terénem bez jakýchkoliv cest do místa zvaného Top House, které je nedaleko St. Arnaud. Poté zahnuli jihovýchodně k řece Clarence. Následující leden Cotterell s jeho kamarádem Dick Pantherem a maorským průvodcem šli znovu po stopách své předchozí cesty, ale tentokrát jihozápadně. Díky tomu byli Cotterell a Panther prvními Evropany, kteří spatřili jezero Rotoiti. O 3 roky později jiný maorský průvodce Kehu vedl Williama Foxe, Charlese Hiffyho a Thomase Brunera na jednu z nejlépe zmapovaných výprav po jižním ostrově. Za pochodu Hiffy psal deník a Fox maloval scénérie. S těžkými batohy došli k jezeru Rotoiti. Od jezera je Kehu vzal nahoru k řece Havard, kde objevili jezero Rotoroa. Kempování u jezera Rotoiti začalo být populární někdy od začátku 20. století. V této době v okolí lidé postavili chaty a o prázdninách zde prozkoumávali údolí a vrcholky hor tohoto krásného národního parku. Park byl vyhlášen roku 1956, soustředěný na horských povodích dvou hlavních jezer Rotoiti, to je to jezero, které z Parachute Rocks můžeme vidět, a Rotoroa, které je schované za horami. V roce 1983 park velmi vzrostl, a to do dnešních 1017 čtverečních kilometrů. Zvětšen byl o 430 čtverečních kilometrů bukového lesa v dolinách Matakai a Glenoi směrem na jihozápad. Krajina Nelson Lakes byla vytvořena alpinským zlomem, kterou poté vyřezali ledovce. Jezera Rotoiti a Rotoroa vznikly z vody tajících ledovců. V jezerech můžete narazit na úhoře. Někteří z nich mohou mít více než 100 let. Neuvěřitelné, jak dlouho tato zvláštní zvířata žijí. Úhoři jsou chráněni a nesmí se lovit. Bohužel jsme si jich v jezeře nevšimli, anebo tam prostě zrovna nebyli. Co se týče ryb, tak zde uvidíte hlavně pstruhy. To by bylo dnes asi vše, už se začíná stmívat a my jsme dorazili zpátky k autu. Děkuji vám za pozornost a za týden se na vás budu zase těšit u další epizody. See ya!